to bylo hnusný. Jsem dole a v trávě. Až taky průlet? Ne. Ne, tohle si vychutnám, budu volně přestát. Natáčíš nebo fotíš? Natáčím. To je daleko strašné. Co si domyslíš? Tak úkony. Podvozek, doufám, že vysunut. Vypustit vodu. Jít se vyčůrát. No prdele! Ale trefil ses. Ty tam máš, ty vole, žlutou čáru, ty proč ji nedržíš ty?